Takže čau, tady Valsia.cz a dneska vás vítám u svých 10 faktů o Puppetovi. První fakt. Při jeho jumpscareu má Puppet bílé zorničky a všude jinde má pouze prázdné oči důlky. Takže jenom při jumpscareu vlastně má ty bílé zorničky. Druhý fakt. Fungi řekl, že nikdy neměl Puppeta rád, protože pořád prý myslel a mohl jít úplně kamkoliv. Třetí fakt. Podle jedné teorie je Puppet první zavražděné dítě. Čtvrtý fakt. Puppet nemá zuby. Pátý fakt. Na Puppeta neplatí maska, když si vlastně jste ve FNAF 2 a když si vlastně nesedíte a na ně to moc nefunguje. Šestý fakt. Puppet ta nemůžete vidět, když se pohybuje po chodbách. Takže ho můžete jenom vidět při jumpscareu, anebo ho můžete vidět na music boxu. Sedmý fakt. Někteří mu říkají marionet Puppetovi, jako říkají. Osmý fakt. Puppet oživil vlastně všechny animatroniky. Že bez něho to by prostě nešlo. No, devátý fakt. Podle Fungi je nejchytřejší animatronik ze všech animatroniků. Desátý fakt. Kvůli tomu, že Puppet vlastně má takový špičatý nohy, takže nejspíš Puppet, když se pohybuje po pizzerii, tak vlastně se vznáší. Tak tohle by bylo všechno o 10 faktů o Puppetovi a čau a outro! I'm sure you'll survive. Just don't break the rules and play nice. And I'm sure that we'll all get along. We'll be the best of friends. Forever.